Děkujeme ti, Otče, za to, že můžeme společně studovat tvé slovo. Y encontrar luz para este tiempo, para nuestras vidas. A za to, že můžeme najít světlo pro tento čas v našich dnech. No permitas que nos apartemos ni a derecha ni a izquierda. Nedovol, abychom se vzdálili od tebe ani napravo, ani nalevo. Sino que nos mantengamos en la senda de justicia. Ale dej, abychom zůstali na cestě spravedlnosti. Acompáñanos y danos tu Espíritu Santo. Pane, prosíme, aby si s námi zůstával a aby si nám dal tvého Ducha Svatého. Que sea el quien nos guíe, nos amoneste y nos enseñe. Kéž on nás vyučuje, on nás vede, on nás napomíná. En el nombre de Jesús. Amén. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže řekli jste, že to bude dneska o malých skupinkách, když tak to ještě připomeňte, jo, Jožovi a ostatní. Na začátku. Aha, a půjde s Activartu kamera? Sí, ya la activo. Aha. Takže a Kamilo se vás chce zeptat, jestli máte nějakou otázku, co se týká malinkých skupinek. Sí, Marko? Ano, sestra Letová píše, že jedna až dvě rodiny, aby působili jako misionáři v jednom městě. Aha. Chce se opýtat, kdy těch rodin by mohlo bylo by tři alebo čtyři, by to bylo příliš veľa? Aha. Elena White escribe, que deben ser dos familias en una ciudad o pueblo y que ellos deben formar los grupos pequeños. Y la pregunta es si cuando es no dos, pero tres o cuatro familias es demasiado. Depende de la cantidad de miembros. Že to záleží na množství těch lidí v té skupince. También depende mucho de cómo se llevan esas familias. A také to hodně záleží, jak se ty rodiny spolu snášejí. ¿Me están viendo? Podemos ver solo tu foto. Solo como te era unos minutos en pasado. Aquí. Sí, sí. Okay. Muy bien. Los grupos pequeños. Malinké skupinky. Es el plan de Dios. To je plán Boží. Eso nació en el corazón de Dios. To se narodilo v Božím srdci. Aquí en Sudamérica. Tady v Jižní Americe. Funciona demasiado. To funguje opravdu hodně. Ustedes saben que cuando los árboles crecen muy juntos, cuando están muy juntos, perdón. Víte, že když stromy rostou příliš blízko sebe, no crecen mucho. Tak nemůžou tak dobře vyrůst. Necesitan buena luz. Oni totiž potřebují mezi sebou trošku vzdušnost, trošku více světla. Por eso los árboles deben estar a cierta distancia. Proto musí být ty stromy v určité vzdálenosti od sebe. Y eso sucede en las iglesias, lamentablemente. A to je to, co se teď momentálně děje ve sborech, na neštěstí. Muchos miembros y no hay grupos pequeños. Je tam totiž hodně sborů, ale teda hodně členů, ale mezi těmi členy nefunguje malá skupinka. Y se pierden los dones y los talentos de los hermanos. A tím se vlastně ztrácejí ty dary těch bratří a sester. Antes de poder estudiar en la Biblia los grupos pequeños, me gustaría contar un testimonio. Dříve než z Bible budeme studovat ty malé skupinky, tak bych vám chtěl povyprávět malé svědectví.
Yo ya les había comentado del grupo de jóvenes. Ya už jsem vám říkal o skupině mladých lidí. Cuando llegué habían tres jóvenes. Když jsem přijel, tak jsem měl jenom tři kamarády tady. Hoy tenemos un promedio de 23 jóvenes a 32. A dneska máme od 23 do 32 mladých lidí v té skupince. Ya no es un grupo pequeño. To už ale není malá skupinka, že? Y allí hay jóvenes con muchos talentos. A jsou tam mladí lidé s mnoha talenty. Muy servidores. Velice ochotní sloužit. Tocan instrumentos. Jsou šikovní na nástroje hudební, hrají. Inteligentes en el estudio de la Biblia. Jsou velice inteligentní, co se týká hlubokého studia Bible. Muchachas que saben tejer y coser. Dejen coser, cocina. Tejer como Tabita. Dejer, oh. Ještě jsou tam dívky, které umí velice dobře šít. Entonces podríamos perfectamente armar una iglesia. Takže máme vynikající církev, která nám funguje. En este momento los tenemos estudiando el conflicto de los siglos y cada sábado se hace un examen. Wow, teďka probíhá studium velkého sporu věku dohromady a každou sobotu máme zkoušku z toho. Los sábados en las mañanas ellos dan el repaso de la lección de escuela sabática. Vždycky ráno v sobotní škole mají dělat zkoušku nebo mají říkat, co za ten týden se naučili z velkého sporu. No sé en Checa, pero en Colombia en las tardes de sábado hay un espacio que se llama Sociedad de Jóvenes, dirigida por los jóvenes. A nevím, jak to děláte vy v Česku, ale my máme vždycky v sobotu odpoledne setkání mládeže. Antes de la Sociedad de Jóvenes tenemos clase bíblica. Dříve než je setkání mládeže, tak máme biblický studium. Y casi que los obligamos a ir. A tak nějak všichni máme povinnost tam jít. Porque al final del trimestre el que acumule más presencia se le da un obsequio. ¿Qué es obsequio? Un incentivo, un detalle, un regalo. Okay. A že, že na konci těch tří měsíců, jak skončí ten trimestr, tak potom vlastně to nějak zahrnují to s takovým uzavřením, s dárkama. Y entre semana. A mezi tím týdnem. Todos los jueves nos juntamos para estudiar, cantar y orar. Každý čtvrtek máme skupinku, kdy společně studujeme, zpíváme, modlíme se. Cada 15 días. Každých 15 dní. Cada joven debe traer un pan, arroz, mango, fruta, lo que tenga para hacer un mercado para alguien que necesite. A vlastně každý týden ty mládežníci vezmou nějaké jídlo, chleba, ovoce, to, co lidé potřebují, a vlastně dávají to bezdomovcům, kteří nemají nic. Llevo trabajando 8-9 años en grupos pequeños. Já už jsem s malými skupinkami pracoval asi 8 až 9 let. En algunas iglesias prohíben que yo predique. A v některých církvích, kde mi zakázali, že tam nesmím kázat. Pero no pueden parar un grupo pequeño. Ale nebyli schopni zastavit naši malou skupinku. Un grupo pequeño es odiado y repudiado por Satanás. Malé skupinky jsou nenáviděny a je jim bráněno Satanem. Yo no sé cuántos están dispuestos a eso. Nevím, kdo z vás jste na to připraveni. Pero cuando empezamos a estudiar la Biblia. Ale když začneme studovat Bibli, siempre hubo una diferencia entre obra denominacional y obra de sostén propio. Vždycky byl rozdíl mezi prací církve a prací soběstačných misijních organizací. Ahora, ninguna está sobre otra. Ani jedno není lepší než to druhý. Dios tiene algunos para trabajar en la obra denominacional y ser fieles allí. Bůh má některé, kteří pracují
v oficiální církvi a jsou tam věrní. Y otros los tiene para trabajar en la obra del sostén propio. A pak má jiné, kteří pracují v soběstačných misijních projektech. Y hay unos pasos a seguir en la obra del sostén propio que yo he usado. A jsou určité kroky, které potřebujete pro práci v soběstačných misijních organizacích a já jsem je použil. Los grupos pequeños no deben ser teológicos. Ty skupinky malinký, tam to není o nějaké velké teologii. La función del grupo pequeño no es ese. Takže to není jejich funkce. Suele pasar que a veces se llena la iglesia. A někdy se stává, že když se naplní církev. Y la gente no expresa sus necesidades por temor, por pena o vergüenza. A tak ti lidé vlastně tam nevyjádřují svoje strachy, svoje obavy, své myšlenky, protože mají strach a, nebo se stydí. No participan de lo que se está diciendo por las mismas razones. A právě pro ty stejné důvody se ani neúčastní na tom, co se v tom sboru děje, protože se stydí zapojit se, podělit se. Pero en un grupo pequeño es diferente. Ale v malé skupince je to jiné. Entonces quisiera contarles lo que nosotros hacemos en los grupos pequeños. Tak jsem vám chtěl říct, co my děláme v té malé skupince. ¿Quieres la presentación? No, porque no, yo no tengo presentación sobre modelo de grupos pequeños. Tengo la casa en llamas, traducido en checo, pero podemos usar solo la otra parte, pero si no quieres, no debemos usar. No es necesario, okay. Porque voy a usar ahorita la Biblia. Ok, super. Lo primero que hacemos es preguntar a la iglesia a quién le gustaría ofrecer su casa para el grupo pequeño. Když začínáte s malou skupinkou a představujete tento model ve sboru, tak nejenom, že je motivujete a nadchnete je, ale pak se jich zeptáte, kdo by chtěl učinit tu oběť a Pánu Ježíši nabídnout svůj dům pro malou skupinku. Cuatro personas diferentes para cuatro días de la semana. A je potřeba 4 lidi, abyste využili 4 dny v týdnu na ty malé skupinky. Sí, pues lunes, martes, miércoles y jueves. Aha, od pondělka do čtvrtka. Ahora, una vez estando en el grupo. Jakmile už máte tu skupinku. Damos la bienvenida de manera calurosa. Tak je potřeba opravdu hřejivým způsobem ty lidi přivítat na té skupince. Allí es mejor invitar a los amigos que a la iglesia. A tam právě, že je vynikající příležitost přivítat i přátelé, kteří normálně by do sboru nepřišli, ale přijdou k vám domů. Cuando ya han llegado los hermanos, cantamos unos 5 himnos. A když přijdou, tak s nima zpíváme aspoň 5 písniček. Posteriormente se les pregunta cómo estuvo su semana. A tam se jich zeptáme a potom, jak se měli v minulém týdnu, co zažili. Y allí la gente empieza a contar sus problemas, o si le fue bien, o algún milagro, algo que tengan de necesidad. A tam ti lidé začnou říkat, co prožili, co bylo, za co jsou vděční, co je trápilo. Ok. Después entonces oramos por esas necesidades y agradecimientos. A potom máme společnou modlitbu, kdy jsme vděční za to, co za to, za co jsou vděční, ale prosíme i za to, co vyjádřili jako své obavy nebo potřeby. Na trabacha internet. Ok. A mi punto de vista, creo que es la parte más importante. Konfraternizar a sí. Conversar. Aha. Takže podle mě právě to přátelství a to vzájemné sdílení je ta nejdůležitější část, jo, kdy oni se otevřou, vyjádří své potřeby. Luego hacemos la meditación de aproximadamente
15 o 20 minutos. A potom máme zamýšlení z Bible, které je asi tak na 15 až 20 minut. Y si está en la posibilidad la familia dueña de casa hacer un té y una galleta para compartir, se hace al final. Jo. A když je ta možnost a ta rodina, která nabídla ten dům anebo ten byt, může udělat malé pohoštění na konci, tak jim dáte obyčejný čaj a nějaký prostě třeba chlebíček nebo nějaký pohoštění. Y hay muchas cosas que se pueden hacer como grupo pequeño. Je spoustu aktivit, které můžete dělat s malou skupinkou. Mucha actividad misionera. Hodně misijních aktivit. Por ejemplo, juntar ropa para obsequiar. A můžete například vybírat od lidí oblečení a potom to dávat chudým. También visitar a enfermos. Můžete společně navštěvovat nemocné. Muy importante que alguien sepa de pronto tocar algún instrumento para cantar en vivo, si no, no hay problema. A úžasné je, když někdo umí vzít kytaru a zaspívat písničku těm lidem, které navštívíte. Y nosotros hemos implementado algo, que es llevar una ofrenda mínima. A my jsme použili takovou metodu, která nám dává minimální zátěž, není to nějaká zvláštní oběť. En Colombia serían 70 centavos de dólar, ni un dólar, ni siquiera alcanza a ser un dólar, 70 centavos de dólar. Aha, a že v Kolumbii, abyste dosáhli dolarů, musíte mít nějakých 70 asi jejich korunek? Pero como van entre 15 a 20 personas a un grupo. Když máte třeba 20 lidí nebo 15 lidí v té skupince, nebo v té skupině. Se alcanza a juntar entre 15 a 20 dólares. Tak můžete už společně jakoby v té sbírce se sbírat třeba 20 dolarů, když se sejdete. Cuando alguien cumple años, cuando hay algún evento importante, se saca de ahí para hacer sentir bien a la persona querida. A když tam potom někdo má narozeniny, nebo je nějaký, že udělal maturitu nebo něco, tak mu něco maličkého koupíte, aby měl radost. Se crea un grupo de WhatsApp. Udělá se samozřejmě WhatsAppová skupina. Y estamos muy pendientes de los amigos y los jóvenes. A jsme stále ve spojení s těmi kamarády. Todos los días recordando las tareas, oraciones, retos. Wow. Takže celý den jsme ve spojení a on pořád odpovídá. Fakt, jako já, když vidím, já mu něco napíšu, okamžitě reaguje. On je na to zvyklý. Recién antes de conectarme envié la tarea del conflicto de los siglos. Teďka před chviličkou, než jsem se k vám připojil, mě poslali domácí úkol z velkého sporu věku, ti naši účastníci. Y para mi sorpresa un joven me escribió y me dijo, estaba orando, gracias. Oh, oh, wow, wow, hasta ahora. Gracias, adiós. A že mu napsal ten chlapec, hele, jsou 4 ráno, ale modlím se za vás a za českou skupinku a slovenskou. Ahora nuestros jóvenes van más felices a los sábados a la iglesia. A teďka naši mládežníci jsou daleko šťastnější o sobotách ve sboru. Terminando con ustedes voy a hacer un amanecer con Jesús. A když když skončím s vámi, tak vlastně budu také i s naší skupinou mít zvláštní příležitost, on tomu říká svítání. Mandamos hacer unas camisas. Budeme mít košile. Porque nuestro grupo se llama grupo Josué, Josué Caleb. Protože jejich skupina se jmenuje Josué Caleb. Entonces vamos a hacerlo en el parque principal del pueblo. Takže my potom půjdeme do velkého parku v jedné vesnici. A las 5 de la mañana, o sea, ahora, a esta hora. Wow, takže půjdou v 5 hodin ráno, což je právě teď. Entonces con frío, pero vamos a cantar fuerte. Bude chladno, ale my budeme zpívat velice silně. Posteriormente tendré las meditaciones. A potom budeme mít tam přednášky. Y finalmente haremos unos 40 minutos de ejercicio al aire libre. Wow. A potom budeme mít 40 minut cvičení na čerstvém vzduchu. La gente necesita saber que no somos religiosos.
A ti lidé potřebují vědět, že my nejsme jenom takový nábožní nějaký. Pero es muy importante el espíritu que pongamos en las cosas. Ale to nejdůležitější je ten duch, který do té práce vložíme. Hay miles de métodos, pero siempre tenemos que intentar buscar el método de Jesús. A jsou tisíce a tisíce metod, co můžete použít na oslovení lidí, ale vždycky musíme hledat tu metodu Ježíšovu. Nosotros sabemos que en el Nuevo Testamento. My víme, že v Novém zákoně. La iglesia comenzó en las montañas. Vlastně církev začala na horách, tam, kde kázal Ježíš. Juan el Bautista. A Jan Křtitel tam také kázal. Primer profeta después de 400 años del Antiguo Testamento. Což byl první prorok po té pauze, která tam byla vlastně 400 let od Starého zákona. Pablo logró predicar el evangelio en los gentiles. Pavel ten vlastně také dokázal už kázat evangelium nejenom pohanům. Lo logró con el mismo método de Juan. A on právě to dokázal s tou stejnou metodou jako Jan Křtitel. Es decir, obrero de sostén propio. To znamená, že on byl pracovníkem v soběstačné misii. La iglesia de Jesús que fue fundada por Jesús empezó como sostén propio. Ta církev, která byla založena Ježíšem, ta fungovala jako soběstační misionáři. Y eso es importante porque Pablo era de sostén propio, pero él fue aceptado por la obra denominacional. A to je velice důležité si uvědomit, protože Pavel začínal jako soběstačný misionář, ale byl přijat do denominační práce jako v podstatě, jako bychom dneska řekli, zaměstnanec církve. Recuerden que él se presentó ante los líderes y ellos lo aceptaron como apóstol. Aha. Vzpomeňte si, že Pavel se vlastně představil těm vedoucím církve a oni ho přijali jako apoštola. Entonces, primero de sostén propio que el apóstol Pablo trabajó y pudo hacer crecer la iglesia de Cristo por todo el mundo. Aha. Takže se vůbec nestyďme za to, že jsme soběstační misionáři, protože apoštol Pavel to také tak dělal a touto metodou způsobil rychlý nárůst církve. Vamos a leer Colosenses capítulo 4 versículo 15. Budeme číst Kolosenským 4. kapitolu a tam 15. verš. Por favor, cuando lo tengan, entonces le dan lectura. Kolosenským 4:15. Colosenses 4:15. Takže Kolosenským 4:15. Pozdravujte bratry v Laodiceji i Nymfu a církev, která se shromažďuje v jejím domě. Až tento list u vás přečtete, zaříďte, aby byl čten také v Laodicejské církvi, abyste vy četli list a abyste vy četli list Laodicejským. Muy bien. Allí tenemos que se saluda la iglesia que está en la casa. A tady vidíte, že apoštol Pavel pozdravuje církev, která fungovala v domě. Estas iglesias no eran administradas por la obra denominacional. A tyto církve v těch domečkách, ty nebyly řízeny církevním nějakou administrativou. Estas casas iglesias seguían una administración local en la persona de los ancianos. A tyto vlastně zborečky, které byly v těch domácnostech, a po domech se scházeli, tak ty byly vedeny buď to nějakým starším zboru, a nebo... Vamos a comprobar esto. Aha. Vamos a comprobar esto con primera de Pedro 5:1-5. Dokážeme to veršíčkem, který je u 1. Petrovi v 5. kapitole od 1. verše. 1. Petrova 5. kapitola 5:1-5. 5:1-5. Aha. Starší mezi vámi napomínám, sám také starší svědek utrpení Kristových i účastník slávy, která se má v budoucnu zjevit. Starejte se jako pastýři o boží státce u vás, ne z donucení, ale dobrovolně,
jako to Bůh žádá, ne z nízké zištnosti, ale s horlivou ochotou. Ne jako páni nad těmi, kdo jsou vám svěřeni, ale buďte jim příkladem. Když se pak ukáže nejvyšší pastýř, dostane se vám nevadnoucího vavřínu slávy. Stejně se i vy, mladší, podřizujte starším. Všichni se oblečte v pokoru, jeden vůči druhému. Neboť Bůh se staví proti pyšným, ale pokorným dává milost. Mira la característica de los que han de participar de estas casas iglesias. Všimněte si ty úkoly a ty charakteristiky těch, kteří se měli účastnit těch bohoslužeb v těch domácích církvích. Son voluntarios, no por la lucro o la ganancia. Oni byli dobrovolníci, ne protože by za to brali nějaké peníze nebo měli nějaký zisk. Y esto refleja que ella se autofinanciaban. To znamená, že vlastně oni se sami museli finančně zaobstarat. Entonces estaban en sintonía con la obra denominacional. Takže tady vidíme určitou harmonii mezi tou církevní prací. Pero en doctrina, no en finanza. A ta harmonie byla v tom učení, ale nikoli ve financování. En cuanto a las finanzas, Pablo dijo algo en Gálatas 6:6. A co se týká financí, tak Pavel říká něco v Galackým 6:6. Kdo je vyučován v slovu, nechť se s vyučujícím dělí o všechno potřebné k životu. Es decir, el predicador recibía no de una tesorería universal, sino de un contribuyente individual. Aha. To znamená, že ten, kdo káže, tak on nedostával nějakou fixní mzdu, ale správně by se s ním měl dělit ten, kterého on vyučuje. Měl by mu dávat na jeho potřeby. Todos sabemos lo que dice Timoteo. Všichni známe to, co říká Timoteovi Pavel. Que los que se dedican a las cosas sagradas son dignos de recibir de las cosas sagradas. Aha, že ti, kteří káží posvátné věci, tak by měli ty z těch posvátných věcí být živeni, jo? Hoden je sdělník své mzdy. Pero hay algo muy importante respecto a los jóvenes misioneros. Ale je něco velice důležitého, co se týká mladých lidí a misionářů. La sierva del Señor dice que se les debería dejar uno o dos años. Služebnice páně říká, že by se měli nechat aspoň jeden až dva roky sin pagarles, bez toho, aby aprendan a amar la obra, dice. Bez toho, aby byli placeni pro to, aby dokázali, že tu práci milují a že ji budou dělat dobrovolně, ať mají nebo nemají mzdu. Y esto parece injusto. A to je, to se může zdát nespravedlivé. Pero sabe que aquí en Colombia, ale víte, třeba tady v Kolumbii y en varias partes de Latinoamérica, a v různých částech Latinské Ameriky, como la gente no envía sus diezmos a la organización, a když lidé neposílají desátky církvi, también se ve injusticia en la administración, en el sostén propio. Tak to může vyvolávat určitý postoj, že to je nespravedlivé vůči organizaci církve nebo zase vůči soběstačným institucím. El amor al dinero es raíz de todos los males. Ale víte, že láska k penězům je kořenem všeho zla. Y hoy cualquiera que se para predicando y dice tercer ángel. A dnes každý, kdo káže Boží slovo, jak říká třetí anděl, la gente dice es un siervo de Dios. Tak je služebníkem Božím. Y le dan diezmos y ofrendas en abundancia. A lidé mu dávají také i pro jeho základní potřeby. Privando así la causa del Señor en otros lugares. A především proto, aby rostlo Boží dílo na nových bílých místech. Pro misií. Por eso hay que ser muy sabios en la administración del dinero. Proto musíme být velice zdraví a věrní, co se týká spravování Božích peněz. Cuando ya ha iniciado el grupo pequeño, pokud už jste založili malou skupinku, podemos ir rotando a los que predican.
Musíme jít si rotovat jakoby ty kazatele. En el grupo pequeño de jóvenes. Malinké skupince mládeže. Yo no soy el único que predico. Já nejsem vůbec jediný, který tam káže. De hecho, hace como más de un mes que no predico. A ve skutečnosti už jsem tam asi měsíc vůbec nekázal. Con los jóvenes manejamos algo diferente. S mladými to děláme trošku jinak. Tenemos actividades y por último la reflexión. A máme vždycky nějaké aktivity a na konci je vyhodnotíme. Por ejemplo, les enseño técnicas de respiración, concentración y memoria, juego de palabras. Aha. Například je učím techniku dýchání, nebo veřejný projev, anebo různé cvičení, slovní cvičení. Con los jóvenes es diferente que con los adultos. Samozřejmě s mladýma děláte jiné aktivity než s dospělýma. Tratar con una mente juvenil es difícil. Totiž, abyste získali mysl mladých lidí, tak to je obtížné, musíte přemýšlet. Entonces, cada jueves yo les digo, usted le toca la meditación y a usted la actividad. A tak já jim vždycky každý čtvrtek řeknu, hele, ty si příště vezmeš zamýšlení, ty budeš mít nějakou aktivitu s mladýma. No, hermano Camilo, yo no sé predicar. A ne, Kamile, fakt ne, já se bojím, já nevím, jak se káže. Tranquilo, yo te ayudo. Buď v klidu, já ti pomůžu. Si yo puedo, tú puedes. Když můžu já kázat, ty můžeš tak. Entonces, en la semana, yo le escribo. A tak v týdnu já mu napíšu. ¿Qué idea tienes para predicar? Jaký máš myšlenky? O čem by se dalo kázat? ¿Sobre qué te gustaría hablarle a los jóvenes? O čem by si chtěl mluvit k mladým lidem? Me dice, no sé. A on mi říká, já nevím. Entonces digo, ¿cuál es tu necesidad? A tak já se ho zeptám teda. A jaká je tvoje potřeba? Me dice, oh, el cine me llama mucho la atención. En el cinema? Como película? Okay, sí. Takže, no víš, jako mě strašně přitahují filmy, no. Oh, las chicas que no son las dentistas me llaman la atención. Oh, wow. A nebo holky, víš, ale oni nejsou dentisti, ale oni, víš, oni jsou taky přitažliví. Y todo bien, vamos a hablar sobre eso. A já řeknu, výborně, tak budeme o tom mluvit. Entonces le digo, vas a empezar con esta frase. A tak jim řeknu, dobře, takže musíš začít právě tímto problémem. El que se casa con un incrédulo tiene al diablo por suegro. Wow. A musíš jim říct, že ten, který si vezme nevěřícího partnera, tak má pod svou střechou ďábla. Más vale la niña orando. Je daleko, je daleko důležitější, abychom se za tuto záležitost upřímně modlili a vzali vážně rady ducha proroctví, než abychom je hodili za hlavu. A teď tím to způsobí, že ti mladí, kteří to takto vyjádří, tak přestanou mít strach na veřejnosti. Y el grupo pequeño es la escuela. A malá skupinka to je v podstatě škola. Para que ellos aprendan a perder el miedo a hablar en público. To je proto, aby oni ztratili strach mluvit na veřejnosti. Y el sábado pongo a un adventista y a una visita en sociedad de jóvenes para que tengan la actividad. A v sobotu jdeme také i na návštěvu někoho, koho chceme povzbudit. Hay infinidad de actividades que podemos hacer. A je nekonečné množství aktivit, které můžeme dělat. Solo hay que meter los pies al río Jordán para que se abra. V podstatě to nejdůležitější je, abyste své nohy dali do řeky Jordánu a Pán Bůh vám otevře cesty. Ustedes conocen esa frase, Dios al que llama capacita. Určitě znáte to zaslíbení, že toho, koho Pán Bůh povolá, toho také uschopňuje.
Nuestra iglesia comenzó con grupos pequeños y terminará con grupos pequeños. Naše církev byla založena v malých skupinkách a malými skupinkami také bude dokončeno to dílo. En un grupo pequeño se da atención personalizada. A právě v té malé skupince získají ti lidé osobní pozornost. Y eso es lo que no quiere Satanás. A to je to, co Satan nechce, tu osobní lásku a péči o ty lidi. Vamos a encontrar infinidad de versículos donde diga saludos a la iglesia que está en su casa. Když budete číst nový zákon, tak tam najdete nekonečné množství veršíků. Pozdravujte církev, která je ve vašem domě. Así que no sé si hasta el momento tienen preguntas. Sí. Chcete, děcka, se na to se někoho se zeptat ohledně toho? Nemohli byste jít dopředu, jemu je strašně smutno, když vás nevidí, když jste tam vzadu zase za to. A Barunko, pojďte dopředu. Aha, a ty Evičko, pojď, prosím tě, jo. Jo. Mari, máte nějaké otázky ohledně toho, jaké aktivity se dají dělat? Nebo co by vás ještě zajímalo s těma skupinkama? Aha. Co když nikdo nemá kytaru? Můžeš být vzadu, klidně to nevadí, jenom aby on tam viděl, že všichni odešli. Aha. Říká tam, že zpívají, jo, ale co když tam jsou třeba a nikdo nemá kytaru, nikdo nemí hrát na nástroj. Aha. A qué pasa cuando no es alguno que puede tocar en instrumento? No pasa nada, yo no sé tocar instrumento. A nestane se nic, protože já třeba taky neumím hrát na žádný nástroj, že jo. Solo si hay, sería buenísimo. Si no hay, no hay problema. Se canta a capela. Aha, super. A když máte někoho, kdo hraje na, nástroj, je to fajn, a když nemáte, tak žádný problém, zpíváte a capela, jenom vaše hlasy. A veces llevo mi celular y mi parlante y pongo las pistas para cantar todos y animarlos. Aha. A nebo někdy si vezmu prostě reprobednu, nebo si vezmu mobil a tam mám vlastně ty playbacky. A zpíváme s tou hudbou z mobilu. Hay algo que me ha funcionado mucho. Je něco, co mi velice dobře funguje. Je lo siguiente. A je to následovné. En Jesucristo, mártir de paz, en unas guerras y de tempestad, hombres, hallan las almas dulces o las mujeres, plato, consuelo, felicidad, mezclar hombres y mujeres. A vlastně můžete takhle kombinovat, že chvilku zpívají muži, chvilku zpívají ženy a je to hrozně pěkný, i když nemáte nástroj. Místo ta vzácná. Aha. A tak jsou všichni vlastně zahrnutí v tom? A to můžete dělat ve sboru i v malých skupinkách, na tom nezáleží. La función del que canta no es mostrar su voz. A ta funkce toho, kdo zpívá, to není, aby ukázal, jaký je zpěvák. Sino llegar al corazón del oyente y motivarlo que adore a Dios. Ale aby přišel až k srdci těch lidí, aby je motivoval, jaký je náš Bůh. Cuando la sierva habla de los dones. Když boží služebnice hovoří o darech Ducha Svatého. En este caso de la música. Tak v tomto případě, co se týká hudby, no se refiere a cantar bonito. Tak tam není až tak důležitý zpívat krásně, sino que su voz sea ungida por el espíritu para que pueda llegar al corazón. Ale aby jejich hlas byl pomazán Duchem Božím, aby to poselství se mohlo dotknout srdce. Lo mismo pasa con predicar, cocinar, sanar, cualquier don. A to platí u každého daru, ať už uvaření, anebo kázání, nebo péče o nemocné, u jakéhokoliv daru. No se preocupe, si no hay quien toque instrumento. Takže se tím vůbec netrápte, že neumíte hrát na nějaký nástroj.
El mejor instrumento es la voz. Ten nejkrásnější nástroj Pán Bůh nám dal a to je náš hlas. Alguna otra pregunta? Máte ještě další otázku? Ohledně... Jaké písně nejlepší zpívat? Alguna idea sobre grupos pequeños, alguna duda? Ajá. Pregunto qué tipo de cantos hay que cantar. Bueno, okay, yo no sé si ustedes tienen himnario. Sí. En sí tenemos. Nosotros usamos himnario, pero además suelo usar cantos de niños, aunque no lo crean. Ajá. Že normálně používá hymnál, což je vlastně náš zpěvník, který máme ve sboru, že? A to funguje dobře, anebo potom jsou písničky, dětské písničky, které jsou celkem jednoduché a ty taky zpívají. Porque son alegres. Protože jsou radostní, to musí být radostné písně. Y como tengo una hija de 3 años, me lo sé. Aha, a protože mám 3letou holčičku, tak to vím. Pero pueden buscar en YouTube y aprender. Hermano Joseph tiene una pregunta, creo. Aha, Ježko, máš? Jaký ty skupinky by mali být po nějakém počtě, by se mali rozdělit, že optimálně tam nechat tu skupinku a potom, když se rozdělí, ta další spolupracuje, nebo jaké? Jo. A cuando tienes muchas participantes en uno grupo, debes que dividirlos en dos y cuánto es lo cuánto es lo mejor hacer en un grupo y cómo lo hacer dividirlos y cómo ellos trabajan juntos ellos son samostatni. No trabajan junto o trabajan junto después lo dividido. Sí, trabajamos juntos después de dividirse. Aha, a určitě spolupracují ty skupinky i poté, co se rozdělí. Y se reparten los que más tienen experiencia. A taky se dělíme o ty lektory, kteří mají vlastně nejvíce zkušeností. Ahorita estamos con el proyecto. Teďka děláme projekt. De abrir una iglesia, no grupo pequeño, sino una iglesia. Že se snažíme založit nový sbor. Lo que hicimos fue incluir al pastor en el grupo de WhatsApp. Že se snažíme zahrnout jednoho kazatele, aby byl v naší WhatsAppové skupině. Para que él observe todo lo que pasa. Aby on pozoroval, co tam děláme v té skupince. Hay que tenerlo de amigo. A musíte si kazatele udělat kamarádem. Digo esto porque ellos normalmente se oponen a este estilo de obra misionera. Říkám to proto, že normálně ti církevní zaměstnanci jsou v opozici proti tady této práci soběstačných misionářů. Y respecto a la pregunta de Joseph. A co se týká tvé otázky, Joško? ¿Cuántos son permitidos en un grupo pequeño? Kolik je jich dovoleno v té skupince malé? Nosotros tenemos un problema. My máme problém. Y es que la gente no quiere perderse un grupo pequeño. Je, že prostě ti lidi už jsou tak zvyklí na tu svoji skupinku, že nechtějí z ní odejít. Tenemos 20, 30 por noche. Takže máme třeba 20 i 30 lidí jako večer. Pero entonces si lo vamos a hacer a la iglesia, no van. A když potom ale řekneme, že to uděláme ve sboru, tak nějak tam nepřijdou. A veces decimos, esta semana vamos a estar en la iglesia. A když řeknu, tenhle týden se sejdeme ve sboru. Van 6, 7. Přijde jenom 6 nebo 7. Pero si es en una casa, 15 mínimo. Ale když to je u někoho doma, tak přijde aspoň 15, minimálně 15. Aha. Ya no es grupo pequeño. A už to není malá skupinka, že? Entonces ahora el desafío es plantar otra iglesia aquí en el pueblo. Takže potom máte takovou výzvu, že v té vesnici, kde už se scházíte v tom domě a je vás tolik, no tak už rovnou začněte sbor. Pero eso lo logran los grupos pequeños. Ale tady je něco, co je potřeba zacílit si s tou malou skupinkou. Otra pregunta?
OK, takže on chtěl říct jenom, že to, tohoto dokážete, když začnete malou skupinkou. Mari? Já se opýtať, keď se robí nějaký projekt, či už je to například David Gates, oni mají tu televizi, alebo keď se robilo nějaké sanatorium, sestra Vajtová tam píše, že aby tam byly domy pre zaměstnanců a tak dále. Tam ten počet těch lidí může být aj viac. David Gates, oni jsou 80. Aha. Že či to jsou aj také jako výnimky povolené. Aha. Cuando tratas... empezar un sostén propio institución como David Gates tiene su televisión es no más el grupo pequeño porque debes que tener las familias y sus casas y tienes más pueblo allí y si lo puedes contar también como grupo pequeño o como la iglesia y después dividirlas? Déjame ver si entendí bien la pregunta. Jo, dobrá otázka. Es que no entendí bien la traducción. De pronto él la formuló. Ajá. Español no comprendí bien el punto. Es cuando tienes, por ejemplo, sanitarium o David Gates, o David Gates tiene la televisión, okay. Sí, y no es grupo pequeño, tienen un proyecto donde tienes más pueblo. Yeah. Déjame a David Gates, yo trabajé con David Gates. Ya spolupracuju s Davidem Gatesem. Trabajé con Hugo Gambetta. A taky s Hugem Gambettou. Esteban Bor. Se Stevenem Borem spolupracujeme. He tenido la oportunidad de trabajar con grandes laicos y pastores de la iglesia. Měl jsem úžasnou příležitost, že jsem mohl spolupracovat v misijní práci s zkušenými laiky i pastory v církvi. Y he aprendido de cada uno de ellos. A učil jsem se od každého z nich. David Gates no comenzó como está ahora. A David Gates nezačínal tak, jak je dneska ve velkém projektu. Comenzó solo su familia. On začal jenom se svou rodinou. Y primero fue misionero en la selva, en diferentes lugares. A nejprve byl misionářem na těch horách a na různých bílých místech. Primero tuvo que sufrir. Nejdřív musel si pořádně vytrpět. Primero tuvo que ser humillado. A byl stále pokořován. Para poder participar de la gloria que Dios le ha dado ahora. Aby mohl mít takovou slávu, jakou má dnes díky televizi. Después se juntó otra familia con él. Potom se k němu připojila další jeho rodina. Y ese es el consejo. Dos familias a lo mucho tres, dice la sierva. A to je to spojení dvou rodin, maximum tří, jak říká Ellen Whiteová. Pero yo quiero decir algo aquí muy importante. Ale chci říct něco tady, co je velice důležité. Debe orar demasiado para saber con quién vas a hacer la obra en el campo o sanatorio. A musíte se moc modlit za to, abyste věděli, s kým začít tu práci z sanatoria anebo misijní práci, s kterou rodinou si opravdu sednete. Aunque he estado en tres instituciones laicas, i když jsem už byl asi v třech laických institucích, levantar un sanatorio o una institución no es fácil. A tak víte, založit takovou instituci, to není jednoduché. Y solamente lo puedes lograr cuando has estado en otras. Cuando has cuando has tenido la experiencia de estar en otras trabajando. Aha. A to můžete udělat jedině tehdy, když už máte zkušenosti s jinými projekty, pokud už jste pracovali v takových soběstačných institucích. Sutherland y Magan pudieron levantar Madison porque estuvieron antes en otra aprendiendo. Okay, Megan a Sutherland nemohli začít Madison, tu školu, co jsme si říkali, vzorovou, jo? Pokud by neměli zkušenosti z Battle Creeku a z jiných těch škol, které už fungovaly předtím. David Gates tiene recursos para su institución, su proyecto. David Gates dostává teď už dary právě pro tu misijní práci, pro celý ten projekt. Porque primero
derrochó su vida en la obra misionera humildemente. Protože ze začátku se odevzdal do služby Pána Bohu velmi pokorným způsobem a žil v podstatě téměř z nulových zdrojů. No, comenzó como hasta ahora. Nezačal tak, jak už má teďka vybudovaný projekt. Entonces, antes de saber escoger las familias con las que han de salir con nosotros. Takže je opravdu třeba modlitebně hledat ty rodiny, které jsou ochotné jít do takového dobrodružství a sebezapření, kdy nemusíte mít vůbec nic, jako v Marison, neměli nic ze začátku, jenom mlíko a chleba. A, aha. To je dost důležitá otázka, alebo také vlastně vyvěší to, že církev dala ty skupinky jako prioritu, před dvomi roky to oficiálně dala, okay. Ale stále popírá svou činnost, že to odmítá, alebo se toho bojí, alebo to neví. Mm-hmm. Že čo by on navrhl, že jako s nimi začat nějakou tu spolupráci, respektive čím vůbec začat tu spolupráci? Aha. Es siempre su preocupación, porque lo era a la iglesia que ha imprimido un pamphlet sobre los grupos pequeños, que lo es la obra de Dios y que debemos iniciar los grupos pequeños a crecer. Él tiene muchos de los folletos sobre grupos pequeños de la iglesia oficial, pero aunque ellos han imprimido esto, no quieren empezar. Y su pregunta es si debemos que trabajar juntos con ellos y persuadirlos. Sí, gracias. Persuadirlos que empezamos con esto o si es mejor empezar solo, sin ellos. Ok. Bueno, cuando yo llegué a mi iglesia local nadie me conocía. Když jsem přišel tady do toho místního sboru, tak mě nikdo neznal. Y en cada repaso de la lección de escuela sabática. A pokaždé, když byla sobotní škola. Yo daba mis opiniones públicamente para todos. A tak já jsem vlastně se vždycky postavil a říkal jsem své názory všem veřejně. Los hermanos reconocen cuando hay alguien que estudia y sabe lo que está hablando. A bratři si povšimnou, že je tu někdo, kdo dobře studuje, vědí, co říká. Y eso de cierta manera lo respetan los demás, te da como autoridad, por así decirlo. A tím pádem vás začnou respektovat jako určitou autoritu. Entonces, como a los tres meses de haber llegado. A tak asi tak za 3 měsíce, co jsem tady přijel na to místo. Que ya me conocían. Už mě znali. Hablé con el cabecilla. Jsem mluvil s tím hlavním. El primer anciano. To byl ten vrchní starší sboru. Y le dije, hermano, ¿qué le parece si empezamos a hacer grupos pequeños? A říkám mu, bratře, jak by se ti líbilo, kdyby jsme začali ten projekt těch malých skupinek? Y tenemos algo dinámico para levantar la iglesia. A budeme mít něco dynamického, čím tu církev opravdu pozvedne. Me dijo, hermano, hay que pasarlo por junta para ver qué opina la iglesia. A on řekne, no bratře, řekl mi, a to musíme jakoby představit celé církvi, aby se k tomu vyjádřili. A já mu říkám, samozřejmě, já rozumím tomu protokolu, těm pravidlům, postupům. Ale víš, ono je to v podstatě dobro pro tu církev. Y a veces las ovejas no saben que el pasto es bueno para ellas. Někdy ty ovečky nevědí, že mít pastýře je pro ně dobré. Así que vamos a dar bastante pasto en mi grupo. A musíme mít více takových dobrých pastýřů pro ty skupinky. Me dijo, tiene razón. A on mi říká, aha, on to řekl, že je dobrý, aby ty skupinky měly toho pastýře. Entonces, a on mi říká, to dává smysl. Uh-huh. Lo que yo le aconsejo es que de pronto pueda tener una buena amistad con algún líder. Takže co vám opravdu pomůže, je mít dobré přátelství s nějakým dobrým vedoucím církve. Y usar eso para influenciar en su mente grupos pequeños.
a tím ho použít, aby on svým vlivem ovlivnil církev, aby začali dělat ty malé skupinky. Y presentarlo desde el punto de vista de grupos de oración intercesora. A pak je třeba se za toho kazatele zvláště modlit v těch skupinkách, kde se přimlouváte za ten růst. Eso es lo que he hecho donde he estado. A to je to, co jsem dělal a stále dělám. Si hay algún joven aquí que me está escuchando, jestli je tady někdo z mladých, kdo mě slyší, llega a una iglesia, a kdo přijde, přichází do církve, participen todo lo que pueda. Tak kéž se účastní ve všem, co jenom může do toho vložit, všemi dary. Y luego vaya el director de jóvenes, a později přijel vedoucí mládeže. Y dígale, hagamos grupos pequeños de jóvenes. A říkám mu, hele, začneme malé skupinky mládeže. Si hay aquí una mujer que sabe cocinar o tiene algún don. A jestli je tady nějaká dívka nebo žena, která umí dobře vařit nebo má nějaký dar, todo lo que pueda. Tak ať slouží všemi těmi dary, ať prostě ta skupinka funguje. Y acérquese a la directora de Dorcas o Ministerio de Mujer. A uděláme jí vedoucí třeba Adri, která bude šířit oblečení nebo bude vést ty ženy, aby dělali ochutnávky. Y dígale, hagamos grupos pequeños. A řekněte jí, uděláme malou skupinku, s kterou budeme sloužit potřebným. Otra cosa que hice, ya que me acuerdo. Další věc, co jsem si vzpomněl, teď co děláme. Cuando fui a cantar a una iglesia. Když třeba jedu zpívat do nějakého sboru, me acerqué al director de sonido, al director de música de la iglesia. Tak většinou přijdu za tím vedoucím zpěvu. Le dije, ¿cuántos hay en este ministerio de música? A zeptám se jich, kolik lidí s tebou spolupracuje, kolika zpíváte? Me dijo, seis. Řekne mi, šest lidí mám. Dije, necesitamos hacer grupo pequeño de músicos. A já jim řeknu, podívej, je třeba, aby jsme začali malinkou skupinkou hudebníků. Hay algo que necesitan saber, hay algo que necesitan saber, pero tiene que ser grupo pequeño porque aquí no se puede. Aha. A já jim říkám, víš, potřebuji o té hudbě něco vědět, porozumět, a proto je potřeba, aby byla malá skupinka, abych jim to mohl vysvětlit, aby se za to modlili, jinak bez toho to nebude fungovat. Y me dijo, ¿qué es? ¿Qué es? Y yo le dije, no, el lunes los espero en mi casa. A on se mě ptá, a co to je ta malá skupinka? Já nevím. A říkám, podívej se, ty přijď pondělí k mýho domu, budeme mít to setkání. Y después yo pensando, ¿qué voy a decir? A teď, ¿qué me metí? Teď začnu přemýšlet, no jo, ale co já jim vlastně řeknu? Pero el Señor da sabiduría. Ale Pán Bůh vám vždycky dá moudrost svým svatým duchem. Tenemos que poner picante, o sal. Aha, musí to být trošku pikantní, musí to trošku osolit něčím, aby to bylo živé. A teraz tenemos pregunta. Aha, vzadu je další otázka. Já jsem se opýtal, já nejsem v cirkvi a nerozumím tím pravidlám, ale proč vůbec potřebuje skupinka nějaké povolení, aby se co pár lidí středávali? Aha. El no es el parte de nuestra iglesia, el era bautizado solo, pero él es, como nosotros, solo su pregunta es ¿por qué necesita esta grupa este permiso de la iglesia que ellos pueden juntarse? No es que necesite permiso. No, to není o tom, že by potřebovali povolení. Yo por lo menos no espero un permiso. Já vůbec neočekávám jejich povolení. Pero si me gusta que los de la iglesia conozcan esta verdad. Ale určitě bych byl rád, aby naše církev znala celou hlubokou pravdu. Ha habido momentos donde no me lo han dado. Ha habido momentos donde no me han dado el permiso. Aha. A byly období, kdyby nedovolili, abych mohl kázat. Yo mismo personalmente voy a la casa del pastor. A já osobně jsem šel do domu toho kazatele. Y le digo, pastor, de lunes a viernes invité a hermanos a mi casa a escuchar la palabra. Si usted quiere ir, con gusto, bienvenido. Wow. A říkám mu, bratře, chtěl bych, abys věděl, že od pondělka do čtvrtku
u mě doma jsou biblické hodiny, biblické studium a já tam zvu všechny bratři a sestry a chci pozvat i tebe, aby si věděl, co učím. Para que él vea que yo no quiero hacer disidencia o pelea. Ale když on tam přijde, já nechci dělat žádnou disidentskou práci ani s ním bojovat. Es muy importante que vean en nosotros espíritu de unidad. Je hrozně moc důležité, aby v našem projevu byl duch jednoty. Pero cuando ya uno pone toda de su parte para lograr la unidad. Protože když člověk dá všechno ze své strany, aby dosáhl s nimi jednotu a spolupráci. Y entonces no se puede, avanzamos. A když to není možné, stejně nechtějí, tak stejně jdeme vpřed. Amen. Okay. Či pozri na knížku od Russella Barilla, Církev 21. století, alebo tu trilogii. Aha, tu conoces el libro de Russell Barilla, a La revolución en la iglesia. ¿Tú conoces este libro de Russell Barilla? Lo he leído. Perdón, lo he oído, pero no lo he leído. Okay, že oni slyšel, ale nečetli. Super. Aha, es muy bueno. Sobre este. Muchas gracias. Gracias. Lo buscaré. Aha, yo ya sé to. Completo rozoberá skupinky. Aha. Ajá, son tres libros y diferentes detalles sobre los grupos pequeños. Oh, excelente. Ajá. No sé si hay alguna pregunta de alguna mujer o un joven, me gustaría oír. Děcka, já bych rád slyšel, kdybyste se mladí teďka na něco zeptali, kdo jste tady mladšího věku, třeba ty máš, že, skupinku, Adrianku, a jestli tě něco zajímá ohledně skupinek. Ty. O alguna mujer, no sé, a nebo třeba někdo z dívek nebo z žen. A jestli vás, Evičko, vy máte taky skupinku, že? A jestli vás něco zajímá ohledně skupinek. On chce, aby se ho teďka zeptali holky. A nebo jestli by se ho mohli zeptat mladí na něco. Máš něco na srdci, co by tě zajímalo? Otázka mě to vybrané napadá, ale na podzim, jak zase začal lockdown, tak jsme začali, tak asi se nějak přihodilo, že vedu biblický studium na mládeži. Aha. En otoño, cuando la cuarentena empezó, soy un miembro de un grupo pequeño donde enseño la Biblia. Vybrali jsme knihu Daniel, co byla vlastně jedna z možností, co jsem já navrhl. Aha, le ofrece, dijo, estudiamos el libro de Daniel. Uh-huh. Je tam s námi mladá kazatelka na následní praxi Tenemos una predicadora que es practicante nuevo de nuestro teológico seminario. Vlastně tak nějak se trochu s tou kazatelkou představujeme o to, kdo to vlastně vede, že tak nějak já mám představu, jak by to mělo vypadat. Aha. A přitom se očekává, že, jako, že to vede ona. Aha. Y en cierta manera, como luchamos con esta pastora, quien es el líder en el grupo, porque ella piensa que ella es el líder, pero ale ty jak si to říká? Ale ty chceš jako víc tu tvou metodu, jo? Ne? No. Él es eslovaco? Má trochu jiný představí o tom, co vlastně tak nějak by měl říkat. Aha. To je to. Veselá, vystřížně popsal to.
Ivan Baláš si predmýval, že sa mu tak říkal, že byla nejaký mení kázaň a popsal to ako samá moha, tak to sa myslí, že to popisuje tu její představu. Okay, okay. Es porque que ella enseña es no la verdad del libro Daniel es como niebla y su idea como lo explicar es como nuestra iglesia en historia. Pero ella es de este teológico seminario con estos nuevos conceptos ecuménicos, así que tienen este problema. Ajá. ¿Yo? Pero tienen fieles miembros de este grupo que dicen la verdad y pienso, myslím si, že tím, že je tam Ivan Baláš, takže on to drží ve správných... Ne? To máme zvlášť. S jo? Ivanem máme vlastně skupinku se staršíma a vlastně teď, když jsme to přerušili, protože ta kasitelka šla na mateřskou a pak přišly prázdniny a během tyhle pauzy se mi ještě připojil jednoho kluka, který byl i na té skupince s Ivanem Balážem. Aha. Takže se scházíte už bez ní, jo? Dios lo resolvió, porque esta predicadora es embarazada y así que tienen nuevas muchachos en la grupo y juntanse con algunos ancianos también, así que... Sí, no todo es color de rosa. Aha, ne všechno bude vždycky růžový, jo, jako v těch skupinkách. Las rosas también tienen espinas. A růže mají někdy i trny, že? Y hay que quererla tal cual es. A musí se to vzít tak, jak to je, že? Ale tím rosteme. Dios es el que se encarga de esta obra, así que él la va a dirigir. Aha, a protože Pán Bůh je ten, který se stará o tuto práci, tak on to také povede. Jo, i pro ní to bylo dobrý, že se setkala s odporem. I como... pro vás, že jste vyrostli. ¿Cómo es el nombre del joven? Adrián. Adrián, por eso está ahí, se está capacitando. Že musíš jít vpřed tady v té práci, kterou děláš, Pán Bůh tě uschopňuje. Como Daniel. Tak jako Daniel. Super. Aha, jo, nenech se znechutit, protože pravda je jasná a zase Biblii usvědčíš ten blud. Aha. O těch skupinkách. V češtině a slovenštině jsou tři děly. Aha. Jožo, de nuevo, quiere todos leer los tres libros. Povedz bolé, že jsem našel iba samý zdat, papiero, o tých skupinkách, ja som to začal čítať a pýtal som sa cirkevných predstaviteľov, čo to je. Toda la historia sobre los libros y que ellos después cuando él lo encontró solo en papeles, ellos lo imprimieron. A našli to kde ako ústredí, počítači to našli, jo. Potom povedali, že to máme a že to bola cirkevná filozofia pred 7 rokmi, aha, ktorá sa zapadla proste. Yeah. Ellos no eran usadolo, aún ellos lo tenían. Esta es enseñanza sobre los grupos pequeños. Ellos no sé cómo, nunca empezó, así que es solo teoría por ellos. Así que debemos que iniciar. Sí, hay que comenzar, ya hay que tardar. Že není možné s tím odkládat, jo? Protože oni to mají jenom jako teorii, ale nejlepší je to začít praktikovat. Já mám trošku takovou praktickou otázku. Aha. Trochu se to týká těch skupinek. Že když už je ta skupinka, už se poznají dobře a asi postupně bude to. Ok. Una pregunta practical. Cuando este grupo ya funciona y ellos conocen un otro?
Či by toto tiež nebolo dobre využiť, keď sa tak ľudia poznajú a dôverujú si, aby keď sa máme odsťahovať už potom na tie samoty, aby bývali nejak bližšie seba? Aha. Es una buena idea, porque sabemos que necesitamos mudarse en el campo. Si estos miembros de estos grupos quizás mudarse juntos. La idea no es hacer colonias en el campo. Že ideí není, aby jsme na té vesnici dělali kolonie. Small. Solo pequeños. Pequeños. Pequeños es cuánto? Kolik je malý, že? Dos familias. Okay, sí, se considera pequeño cuando uno supera las 10 personas. Aha, považuje se za malou, když to nepřesahuje 10 lidí. No, tak. Sí. Perfecto, está bien. Aha, to je dobrý, no. Dobre, a ještě mám jednu krátku otázku. I otra pregunta. My teraz vieme, že sestra Vetová píše, že zdravotná misijná práca bude jediná možná práca, ktorú bude možná práca. Elena White escribe que la obra médico misionera será una posible, solo posible trabajo que podemos hacer en el tiempo del fin. Ja sa pýtam, do ktorého obdobia toto prosto spadá? No ešte sa nenaplnilo, ale ešte sa on naplní. Ale do ktorého obdobia spadá? Pretože keď už vyjde nedelný zákon a nebudeme si môcť nič kúpiť, Počkej. Aj tí ľudia, ktorí ostanú a príjmu znak Xiaomi a budú si môcť kúpiť, už bude neskoro pre nich, aby sme my im ako svedčili a robili myslím prácu. Oni už uzavrú svoj osud, lebo príjmu znak Xiaomi. No, oni budú mi pozdejší to uzavření doby milosti než my. Ale ja sa ho zeptám. El dice, de qué tiempo lo pertenece, porque cuando no podemos vender y comprar, podemos que trabajar como médico misioneros y lo era sostener nosotros, pero lo es lo tiempo cuando pueblo no deben tener esta misericordia el sí. Tiempo. Ajá. Obviamente tenemos que empezar ya con la obra misionera médica. Určitě s tou zdravotně misijní práci musíme začít už teď. Quiero contar lo que yo hago. Chci vám říct, co já dělám. Yo no soy master chef. Já nejsem žádný super kuchař. Pero me gusta inventar cositas en la cocina. Ale mě to strašně baví vynalézat nové recepty. Y mi país come demasiada comida chatarra, hamburguesas, perro, hot dog. Oh, wow. Že v mojí zemi se nejvíc dělá takový to jídlo, to nezdraví, jo, ty hamburgery a ty prostě nezdraví. Entonces cuando yo veo a alguien comiendo eso, a když já vidím někoho, že jí tady tyhle odpadky. Yo les digo, oh, wow, el otro día me hice una pizza. A tak jim nebo druhý den jim řeknu, že udělám jim něco lepšího, pizzu. Pero no con queso de vaca, con queso de papa. Ale udělám jim tu pizzu ne se sýrem, s kravským sýrem, ale se sýrem z nějaké papa, ale nevím, co to je ques papa. ¿Conocen la papa o no? Nises. Papaya. Ya te la voy a mostrar porque no sé cómo es un tubérculo, crece debajo de la tierra. Ah, oh, okay. Es no peanut. Papatoes, no sé cómo se pronuncia, papatoes. Sí, entiendo. Papatoes, že to udělá z brambor, ten možná sír. Možná sladký brambory. Aha, jo. Okay, entiendo. Aha, papatoes. Aha, sí. Ya. A queso de esa papa. Aha, že udělá sýr z takových brambor. Aha. Es una verdura, entonces la gente dice queso de papa. A on řekne sýr z brambor, ty lidi.
Y yo le digo, sí, porque es saludable. Y por eso es que mantengo mi línea, les digo. Oh. A on řekne, no jasně, protože je to zdravé a protože se tím držím linii. Y bromeo sobre eso, le digo a las mujeres, yo sé que ustedes quieren tener mi cintura y no pueden. A já to vždycky využívám, protože říkám, že nám vidíte, chtěli byste být tak krásně štíhlí jako já a nemůžete. Pero si les interesa adelgazar, yo tengo la receta. Ale jestli byste se to chtěli dovědět jak, tak já mám pro vás dobré zprávy. Y hay que cambiar la comida chatarra. A já jim říkám, pokud chcete dosáhnout pěkné postavy, tak musíte jíst rostlinnou stravu. Y entonces los invito a mi casa a las 3 de la tarde para enseñarles a hacer el queso de papa. Wow. A tak je pozvu k sobě domů, abych je učil, jak se dělá sýr z brambor a vařit, učím je vařit. Y así puede ser con tratamientos naturales. A tak toto můžete dělat i s přírodními léky. Y eso da la oportunidad para estudiar la Biblia siempre. A siempre. To vám vždycky dá příležitost, že s těmi lidmi můžete začít biblickou hodinu. Wow. Super. Sí, No sé si hay una última pregunta. Aha. Byla to poslední otázka, nebo ještě Martin? Jo, 5 minut máme ještě. Jak se vypořádat s tím, protože jako, rozložíme to na dvakrát, jo? Jak se vypořádat s tím, když tady máme třeba hodavce nebo nějaké škůdce, kteří prostě jsou potřeba myši nebo potkání cokoliv, a přitom je třeba nechceme zabít, anebo jestli to není porušení přikázání nezabít. To se vůbec netýká ale malých skupinek, ale dobře. El vino de la calle y él es primer tiempo en nuestra escuela, pero era nuestro huéspedes en el New Start programa. Y su pregunta es sobre ratones. ¿Qué tú piensas cuando ellos eran en la casa? ¿Podemos matarle? ¿Me repite la pregunta? Sí, podemos matar los ratones. Oh, hay que acabarlos. Jo, musíš s nima skoncovat. To jsou škůdci. Es una plaga. Jo, to je prostě škůdce a toho musíš zničit. Jinak ti infikuje vlastně jídlo a poškodí ti všechno v domě. To je ve chvíli, kdy je doma, je to škůdce. Když je v přírodě, to tam funguje, ale doma ne. Sí. Jo, ale dijo que Elena White escribe sobre esto. Ajá, incluso sobre las hormigas en los cultivos. Ajá, sí. Takže prostě i když to máš potom někde uskladnit, tak to musíš uskladnit tak, aby tam nebyly. Prostě musíš je zničit. Ok, gracias. Muy bien. Bueno, entonces vamos a orar y a pedirle al Señor que nos dé valentía para empezar. Ya tenemos que empezar. Wow, yeah. Budeme se modlit, hlavně abychom to, co jsme slyšeli, zvládli praktikovat v našem životě, aby nám Pán Bůh ukázal, kde začít tu malou skupinku a jak se rozrůstat dál. Sí. Tengo un deseo en mi corazón. Mám jedno přání v mém srdci. A mí me gustaría que Adrián orara. Mohl by se Adrián ¿Es posible? Sí, es posible. Lo era después tú, antes tú ora el orando, el orando. Pero si quieres. Él empieza y yo termino. Okay. Takže on by chtěl Adriane, jestli by se mohl pomodlit nakonec, a on potom ještě po tobě řekne modlitbu. Jo? Todo bien. Může být nebo. Aha. Él no tiene la el valor. Él lo tiene mucho tiempo cuando él empezó. pero él oró antes de tu hora. Aha. Okay, perfecto. Aha. Vale, entonces vamos a hablar. Aha, dobře. Takže teď se budeme modlit. Maravilloso Padre, te damos muchas gracias. Náš úžasný Otče, my ti chceme moc děkovat. Porque tu palabra es nuestro gozo. Protože nuestra alegría. Protože tvé slovo nám přináší radost a je naším potěšením.
Cada vez que vamos a tu palabra vemos luz para nosotros. Pokaždé, když jdeme do tvého slova, tak vidíme pro nás světlo. Pero ahora necesitamos tu perdón. Ale nyní potřebujeme tvé odpuštění. Perdón porque quizá no hemos tomado la valentía para hacer tu obra como debe ser. Odpuštění, protože jsme možná až doteď neměli tu odvahu dělat tvou práci tak, jak ji máme dělat. Hemos descuidado tu obra y personas se han perdido por nuestra negligencia. My jsme zanedbávali tvou práci a víme, že kvůli tomu zahynulo mnoho lidí pro naše zanedbání. Pero esto va a cambiar de hoy en adelante. Ale toto se změní od dneška až na věky. Tenemos toda la disposición de empezar grupos pequeños. Máme všechny příležitosti k tomu, abychom zahájili malé skupinky. Que cuando tú digas en el cielo a quién enviaremos, nosotros podamos decir, heme aquí, envíame a mí. A ty se nás ptáš z nebe, koho pošlu, kdo nám půjde. Pane, my jsme tady, abychom ti vyjádřili, zde jsme, pošli nás. Bendice a cada joven y cada huésped en esta institución. Prosíme, aby si požehnal každého z mládeže i každého návštěvníka v této instituci. Danos amor. Dej nám lásku. Incluso por líderes descarriados. I k těm vůdcům, kteří se nestarají dobře o tvé stádo. Porque señor, el que piensa estar firme mire que no caiga. Protože pane, ty si tak moc přeješ, aby nikdo nezahynul. Ayúdanos, padre, a mantenernos aferrados de tu mano. Prosíme tě, pane, aby si nám pomohl být věrní vůči tvé maně. El tiempo que estamos viviendo demanda grupos pequeños. A v tom čase, ve který nám ještě tady zbývá, prosíme, pane, zahaj, pomoz nám zahájit co nejvíce malých skupinek. Te imploro que República Checa, Slovakia. Prosím tě za Republiku Českou i Slovenskou. Hayan muchas casas en llamas. Prosím, aby tady bylo mnoho domů, které budou v plamenech tvého svatého ducha. Gracias por darnos tanta luz y salud. Děkujeme ti za to, že nám dáváš tolik světla a tolik zdraví. Bendícenos en este rezo. Prosíme, aby si nás teď požehnal v našich povinnostech. Bendice el alimento que vamos a tomar. Prosím, požehnej i to jídlo, které budeme mít. Te lo suplicamos confiados en que has contestado nuestra oración en el nombre de Jesús. A to tě prosíme v důvěře, že ty jsi slyšel naši prosbu v tom drahém jménu našeho spasitele Pána Ježíše. Amen, Señor. Amen. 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 Ok, todos oran por ti y te desean que tú mejoras pronto. Díky. Aha, díky. Prosím. De nada. Prosím, de nada. Excelente. Gracias. Así que, bye bye, chao. Bye bye. Aha. Gracias. Y mañana sobre... momento. Mañana, si no estoy mal, sobre la vida en el campo, ¿no? Ok, ajá, vida de campo. ¿Y tienes una presentación? Voy a buscar, sí, tengo varias, debo escoger. Ok. Así que, por favor, envíalo temprano. Gracias. Mm-hmm. Ya mismo voy a poner. Ok, eso. Excelente, gracias. Dios chao. Contigo, chao, bendiciones. Ajá.